Dobré odpoledne vám všem, dámy a pánové, vzácní hosté. Jsem velice rád, že vás mohu co nejsrdečněji přivítat na závěrečném koncertu 15. ročníku festivalu Tomáškova a Novákova Hudební skuteč. 18. března jsme zde zahajovali a já jsem vyslovil takové přání, aby program, který byl pro vás připraven, byl takovým gejzírem emocí, z kterého budeme v následujících týdnech čerpat. Tyto týdny jsou dneska vlastně už minulostí a já jsem přesvědčen, že toto přání bylo beze zbytku naplněno. Neboť výkony, kterých jsme byli svědky, ať už tady v Kulturním domě, v kostelích, zde ve Skuči, v Proseči, na Chlumku, v Chrasti, v našem městském muzeu, nebo na zimním stadionu, byly skutečně skvělé a zaslouží si superlativu. Já bych proto chtěl poděkovat všem vystupujícím a účinkujícím za jejich výkony, našim sponzorům za jejich trvalou podporu našeho festivalu, všem pořadatelům, těm, kteří často nejsou vidět, ale jejich velká práce za přípravou každého ročníku je. A samozřejmě bych chtěl poděkovat i vám, našim věrným divákům a návštěvníkům, protože veškeré naše snažení by bez vás nemělo smysl. A dovolte mi, abych se připojil i k tomu přání a popřál všem matkám, maminkám, které tady jsou, k jejich dnešnímu svátku, protože si myslím, že to jsou ty nejvzácnější a nejdůležitější lidi v našem životě. A snad i ten dnešní koncert bude takovým krásným a obohacujícím dárkem pro ně. Takže ještě jednou vám děkuji a přeji hezký hudební zážitek a věřím, že se potkáme na některém koncertě příštího 16. ročníku festivalu Tomáškova a Novákova Hudební skuteč nebo při jiném kulturním pořadu, který tady ve Skuči pořádáme. Ještě jednou hezké odpoledne. Přijala totiž mezi nás významná osobnost. Světová operní hvězda paní Gabriela Peňačková dosáhla všeho, čeho umělec může dosáhnout. Stvárnila nejkrásnější operní postavy, vystupovala v nejlepších sálech světa. Zpívala jako první Rusalku v metropolitní opeře. Získala významná ocenění. Zpívala dokonce i papeži Janu Pavlu II. Byla uvedena do Síně slávy Národního divadla a je po ní také pojmenována planetka ve vesmíru. Thank you.
jsem.